Zdravím vás znovu a hodáte na tento pátý díl s Alt 9 Kit Sky. Jak si zase na první pohled můžete všimnout, tak jsem za kamerou něco málo udělal. Tentokrát asi ne tolik jako před minulý epizodě, každopádně dodělal jsem si konečně tady baseku, jak si můžete všimnout. Za chvilku vám o tom teda řeknu víc. Každopádně v první řadě bych vám chtěl ještě poděkovat za úspěch minulý epizody, protože za nějakých necelých 24 hodin jste tam nechali skoro 60 lajků. Takže díky moc. Pokud se vám tohle video bude samozřejmě taky líbit, tak nám určitě hoďte like taky. A ještě než začneme, tak bych chtěl obrovský moc poděkovat sponzorům kanálu. Pravdu si cením vaší podpory. Doufám, že si ji zasloužíme nadále kdyby to byl někdo nový, komu by se můj content líbil natolik, že by mě chtěl finančně podpořit, tak může skočit pod video, kde na zatlačítko připojit se. Tam se může stát členem kanálu a jako bonus dostane, že moje videa uvidí dřív než všichni ostatní. Tak jo, pustíme se do toho, takže jak si, jak si, můžete všimnout, Bejska už je dokončená. Um, vím, že v minulé epizodě jsem říkal, že tady na tím ostrovkem udělám takovou kupuli ze skla, ale nakonec jsem se rozhodl, že, že zvolím takovýhle design, kde jsem vlastně dodělal tady tyhle ty rohy vlastně takhle jakoby zaobleně bych řekl, nebo jak bych to měl říct, takového půlkruhu, nebo čtvrtkruhu Vlastně, pak jsem to tady spojil a tady jsem udělal v podstatě takhle, takhle takovou hvězdu. Pak jsem vytáhl akorát ty pilíře nahoru. Pak mi to přišlo furt takový, takový nedodělaný, takže jsem tady dodělal takhle vlastně tady ty, dalo by se říct, spěry. takováhle klenba, dalo by se říct, na krajích mezi těma, mezi těma sloupama. Takže mně se to docela líbí, můžete svůj, svůj názor napsat do komentářů, co si o tomhle myslíte. Mně se to dost líbí, takže doufám, že se to líbí i vám. No, pustíme se teda do toho. Dnešní bych se chtěl pustit tady do té Getting Dva. Uh, uvidíme, kam, na, tam to, kam, tam, nás kam tam dostane, jo, mluvit už zas. A taky jsem si všiml, že si jsem se kecal tady, že, uh, že, už budeme mít skoro tu první questovou linku hotovou, potom co splníme slime a final mesh, ale nevšiml jsem si, že tady máme ještě jednu novou furnejsku, což je poměrně jednoduchý, uh, jednoduchý fix, to prostě jenom vyrobíme a bude to vyrobený. Uh, to jsem to řekl, byl to jo, vyrobíme a bude to vyrobený. No, že je to jednoduchý na výrobu, tak jsem to chtěl spíš říct. Uh, takže to hnedka, to hnedka, uděláme, protože beru dřevo, že potřebuju cobblestone. Uh, máme kablostom, tady máme kablostom, takže ten si nabereme nějaký a vyrobíme si teda tu, tu železnou furnejsku, takže takhle a takhle, ta by měla teda přepalovat o něco rychleji, plus by do ní měli da, jít dát ještě nějaký, myslím, upgrade, jestli si pamatuju dobře a jestli je to ten správný mod, ale myslím si, že by měl být. Tady máme nějaký konfig a vypadá to, že upgradey tam žádný dát nejdou, ale tahle ta furnejska sama o sobě by měla jít ještě vylepšit potom jasně na gold, pak na diamant, myslím, dokonce pak ještě emerald, jo, obsidian, jo, to je ještě dvakrát rychlejší a nakonec teda um, nedrajt. Jo, no, ještě tady máme dokonce Oldmodium, Vibranium a Unoptanium nakonec ještě, dobře. <laughs> Takže máme ještě co dělat, aby jsme to vylepšili do maxu, ale zatím se vystačíme asi s tou ironovou, uh, i ta by měla být o lepší než uh, teďka tahle ty normální, co jsme měli. No, ještě než se teda pustíme do toho Getting Started 2, tak bych tady v Basic Storage v rychlosti chtěl vyrobit tady ten Lensen backpack. Ten by se hodně hodil, protože místa v inventáři není nikdy dost, že jo. Ty kuže tady na to máme víc než dost, protože se nám tady budou spouštět ty debilní wandering tradeři a z těch lám samozřejmě padá, padá kuže, takže proto ji tady mám tolik. Tak budeme potřebovat ještě nějaké stringy, já nevím, jestli nějaký mám, jo, mám nějaký dobrý, já jsem to nepředělal minule všechno do toho, do do takže to je dobře, takže vyrobíme si čestku a teoreticky bychom měli mít už všechno u sebe na to, abychom si vyrobili ten backpack, paráda, tak podíváme se, jestli si ho nemůžeme rovnou i vylepšit, ale jo, on se vylepšuje teda ironem nebo koprem, nevím, co tam po nás chce quest, iron, gold, diamond a nakonec netright. takže abych to rovno vylepšil, prostě co to můžeme, protože myslím si, že goldu a diamantů stejně máme víc než dost, takže si tady vezmu 8, 8 goldu, 8 diamantů. Ty se získávají v tomhle modpacku až podezřele dobře, ty diamanty. Padají, e, padají padaj dost často. Tak, tady máme teda ironový backpack, to by mělo splnit quest. Tady pak si vyrobíme teda goldový backpack, to by mělo taky splnit quest a nakonec teda potřebujeme diamantovej, nebo ne nakonec, ještě pak potřebujeme teda netherite ale na ten bude zase potřeba ten smithing template bych typoval, že jo, a ten my nemáme, takže, takže bohužel. Každopádně máme tady krásně obrovský backpack, do kterého ještě navíc můžeme dát nějaký upgradey, na který tady máme taky questovou linku, možná bychom se tam mohli dát nějaký stack upgrade, nebo po případě crafting upgrade, nebo něco takového záleží na co máme teda věci, takže tady máme upgrade base, jenom bych si splnil tu, aha, oni se tady, oni se tady všechny stejně odemčeli, Aha, dobrý, no, takže no, nás všechno čeká a myslím, že to samý, uh, jenom vlastně v čestkový verzi, tak budeme mít tady, že jo. Nevím, jestli tady se pak taky odemče tolik questů, uh, ale tady to každopádně máme všechno. No, uh, jak jsem se bavil o tom, že bych si mohl vyrobit ten stack upgrade, tak to by mělo být tohle. Uh, jo, Na to bude potřeba akorát tu na Ironu, což by neměl být až takový problém, anebo to můžeme udělat ještě i z kopru, uh, ale bych to asi udělal rovnou s Ironu, to asi zase takový problém, uh, problém nebude. A ještě ten crafting upgrade bych si vyrobil, jestli můžeme, si na tom máme, jestli na to máme všechno, a, a vypadá to, že že asi jo, ne, Ender Česku asi nezí, nevím, čem, tam jde, normální, jo, takže to bychom si mohli v pohodě vyrobit taky. Dobrý, takže si vyrobíme hlavně ten crafting upgrade, ten, ten bych chtěl víc asi než ten stack upgrade, za tolik věcí do toho nemám v plánu dávat, takže potřebuji vyrobit teda čestku, jenom jednu teda, takže to radši udělám takhle, pak potřebuji vyrobit jeden crafták a víceméně bych měl mít jinak vše, ne? Takhle crafting upgrade, super, to máme questík taky splněné to když hodíme sem, tak by se nám tady měl, jo, otevřít krásně crafták, aby jsme mohli kraftit i po cestách, no a zkusíme si teda vyrobit i ten stack upgrade, ale podíváme se prvně kolik toho ironu tady máme, jestli máme na 8 vyhozených bloků více méně to by mělo být lehce přes tak, takže to by to by nemusela být zase taková tragédie takže vyrobíme si tady 8 teda bloků železa a vyrobíme si jo, počkej, já potřebuji ještě jeden ten ten upgrade base, takže takhle tady máme teda stack upgrade jedničkovej tak a to by nám mělo teda umožnit aby ten baťužek unesl víc jak 64 věcí v jednom slotu. Nevím kolik teda, asi S128, jestli to bylo jako dvakrát, je 128 v jednom slotu, teďka už můžeme mít. Super, takže to máme, to máme krásný uh, užitečný backpack už vyrobený. A teď se můžeme teda pustit do dalších věcí. No, pustíme se teda do toho Getting Started 2. Uh, a když koukám, že tady začínáme s uh, mechanismem, tak by asi bylo, asi bylo inteligentnější se podívat prvně do mechanismu, uh, co to tady po nás chce prvně, jo, protože tady máme Metallic Infuser jako druhý. Teď to po nás se tady heat generátor ještě vyrobit, um, takže to bychom asi měli spíš projet tuhle questovou linku, nebo aspoň z části, teda um, aby, jsme, aby jsme nic nezapomněli. Takže to tady po nás se teda heat generátor, ten vypadá, že je jednoduchý na výrobu, tam potřebujeme akorát nějaký koper, toho bych tady měl mít víc než dost někde. Jo, tady máme koper ironů, sebe máme taky dost, a tady máme nějaký osmiu, myslím, že tam byla i a uh, teď bychom měli mít asi všechno. Jo, tady máme heat generátor, paráda, uh, takže to máme. To máme teda questík hotovej, nevím jestli tady bude fungovat stejně jako fungoval v Project Overpower, že do toho můžeme dávat koul místo lávy, můžeme, to můžeme vyzkoušet jednoduše. Tady vezmeme nějaký koul a hodíme ho dovnitř. Jo, tak začne generovat a generuje nám teda 44. Jo, ono asi záleží, kolik tam té lávy zrovna je, ne? Nebo, nebo zrovna jak je to nahřátý? a no, nevím, jak to, jak to přesně funguje. Každopádně nějaký, nějaký -ka to generuje, takže to je důležitý. No, ale ten koul to teda spotřebovalo sakra rychle, takže to asi nebude úplně, úplně nejlepší možnost teďka na začátek. Uh, takže se podíváme do toho Getting Started 2. Tady to po nás je teda Infuser. Uh, na tom bychom měli mít už teď v inventáři asi všechno, bych řekl. tady máme teda super Mechanical Inf ফিউজৰ No, Metallurgic Infuser, keď jsem ho vadiny. Tak a ten hodím asi vedle tohohle generátoru, protože tady to, tady to asi nehodlám moc používat, když to žere ten kůl až takhle rychle. Tak tohle by mělo snad stíhat v pohodě, to myslím by mělo žrat 20, jestli si pamatuju dobře. Jestli to tady taky není pozměněný, to je taky klidně možný. Tak, co to tady po nás se dál? Farming Mobs, takže to zatím nic. Wild Generator, to je co? Teda Wind Generator, <laughs> neumím, neumím číst ani. Teda Infused Alloy hodně změnil, hodně změnil texturu, uh, to jsem ani nepoznal, ty obezy ten taky vypadá a úplně jinak teďka v těch novějších verzích. No, hodíme si to všechno do oblíbených, protože to budeme muset vyrobit. Uh, proč se mi to tam sakra nedalo? Může mi to někdo vysvětlit? Uh, těžko říct, každopádně whatever. <laughs> Tohle všechno zrovna vím, jak se dělá, takže to zase takový problém nebude. No, vezmu si tady teda nějaký redstone, nějaký osmium, nějaký iron budeme potřebovat na to, abychom to všechno vyrobili. Uh, ironu teda asi trošičku víc, takže tady si vezmu další stáček k sobě a vyrobíme si teda nějaký, nějaký ty control circuity a infused alloyky a tady na to budu potřeba teda taky těch infused alojů víc, uh, takže já nevím, třeba 8 dáme vyrobit, uh, zrovna infused aloje to by měly být jedna ku jestli si pamatuju dobře, takže to uděláme takhle, bum bum. Tak to by mělo se teda pomalu začít vyrábět a kolik to žere 20, takže tady ten generátor bude víc než, víc než bohatě dostačovat, mohl bych tam teda doplnit nějaký koul, aby, to, aby to začalo generovat dál. Přišel. už tam došel. Tak, 8 infused alu je teda na světě, že to se mi to tady teď celo s inventářem, pane bože, co už. Tak a teď budeme potřebovat teda nějaký ty basic control circuity, takže na to budu potřebovat, ale třeba 4 by asi mohly stačit a tady to by mělo být teda 2 k 1. Takže takhle 8 a 4, tak to by mělo vyrobit nějaký basic Control Circuity, Tak tady máme taky všechny krásně vyrobený, super. Takže teď bychom teoreticky měli mít všechno na výrobu toho wind generátoru, co to po nás chce, teda. Nebo ono to po nás nechce přímo wind generátor, ono to chce jenom věci na nachystat na ten wind generátor, ale, ale my si ho asi jednou i vyrobíme, protože proč ne. Takže tady máme takhle dvakrát teda Energy tablet, tak to by měl být taky quest už splněný, super. A ten wind generátor tady přímo není, ale my si ho teda vyrobíme, když už na něj máme věci, že jo. Protože um, wind generátor je, je, je energie je zdarma, by se říct, že jo. Tak, tady máme teda wind generátor super, to máme. E, a kolik by nám, kolik by nám generoval, kdybych ho prcnul hnedka tady někde. Vůbec nic, to vypadá. Skyblock, to jo, jasně, ono to musí být, ono to vlastně musí být, jako by e, no, vidět to na oblohu. Takže dáme warp střecha a zkusíme to dát na střechu teda. Tak, a generuje nám to 36. Asi 36,4 to vypadá, a nebo auto, já nevím teďka co, ne, producing 36,4, jo. Nevím, kolik to může generovat max, když bych to vystavil až do, do, maximální úrovně. Každopádně na to by pak bylo potřeba hromada kabelů na to, abych to zase svedl dolů. Um, takže to zatím necháme vejít, každopádně tohle se určitě potom zapojíme. No, určitě nevím, ale tak na 90%. <laughs> tak, dobrý, takže to už jsme měli tohle, to, co to tady po nás se dál. Steel vás, získávání stílu tady už začne pomalu, ale jistě. No, koukám, že steel se tady dá vyrobit i bez Metallurgic Infuseru, ale my když už ho máme, tak to vyrobíme samozřejmě v tom Metallurgic Infuseru. Koulu máme taky dost, takže to už chce jenom Iron, ten už sebe taky máme, takže tady vezmeme nějaký kool, to máme 30 dva to je na 16, 16 uh, stílů, takže to asi rovnou i těch 16 stílů uděláme, stejně toho budeme potřebovat víc. Um, takže takhle máme 16 enriched alojů a s enriched pomocí dalších 16 koulů vyrobíme 16 stíl dustů. Taky mezi tím, co se nám to tady předělává, tak jsem přemýšlel, že bychom teda mohli začít uh, s mistým Mystical Agriculture. Na to bychom teda potřebovali na farmě nějaký prosperity shardy a na to budeme potřebovat teda hromadu, hromadu solusendu na přesivtění, protože to je teďka pro nás asi jediný způsob, jak to získat. <týk> tady jsou teda takový podquesty, které nám radí teda, že buď to v endu můžeme získat hromadu prosperity shardů, uh, anebo tak pak pomocí včeliček, takže uh, ani jedno, uh, ani k jednomu nemám přístup, takže zatím, zatím vede jenom Soulsand. My tady nějaký máme, uh, takže já zkusím tady třeba tenhle stack uh, předělat, a se podívám teda, jestli to padá i přes ironový meše, ale myslím si, že by, uh, že by mělo, ale jistota je jistota. Tak tady máme iron mesh a prosperity shardy tam máme 20% na to, že to uh, dropne, takže to zkusíme, zkusíme naše štěstí. Uh, tak, přes vyčistíme si tady ten jeden stack a získali jsme teda nějakých 13 prosperity shardů, tak to je hodně fajn, to je hodně fajn, co si budeme. Takže takhle nějaký nether jsme taky získali náhodou, kdybych potřeboval někdy, a dokonce i kosti, takže ty se budou určitě hodit jakožto bone meal. Uh, každopádně ty prosperity shardy pro nás teďka byly nejdůležitější a to nám teda splnilo i quest, to jsem viděl dobře. Jo, teď ho chce teda prosperity shard base, uh, prosperity seed base teda, bych to řekl dobře. Takže nějaký seed jsme tady měli mít, myslím, z jsme farmily uh, víc, jo, tady máme. Já budu jenom Doufat, že že to shiftování bude fungovat i, i na ty rostlinky z Mystical Karče, protože to by bylo hodně OP, to by bylo jak v Mystical že jo. Tak, to máme teda uh, Prosperity Seedbase, a teď to po nás chce teda vyrobit. Uh, bez toho se jak vůbec neposunem, Bez toho se moc posunem, no. Uh, teď to po nás teda chce uh, ten altář vyrobit, a na to budeme potřebovat teda devět kousků červený vlny. Uh, a jelikož nám teďka z toho padle padly nějaký, nějaký kosti, tak by pro nás už neměl být problém uh, ty červený kytky snad získat, budeme doufat teda. Uh, takže když tady vezmeme bone, tak máme němi nějaký, nějakou možnost jak to předělat do více věcí, ve Squeezeru to dělalo vlastně barvivo, takže to je mi k ničemu uh, a k tomu ještě nemáme přístup, že jo, k enrichment chamberu, jestli to v něm jde teda vůbec taky dělat, koukám, že spíš, spíš asi ne, grinding, force craft, jo to bych musel tady, jo to je jedno, necháme to být. předělám to prostě takhle ručně a zkusíme tady štěstí při nejhorším. Při nejhorším sice červený kytky teoreticky můžeme i koupit tady. A, sice se mi to úplně nechce dělat, ale za Emerald bychom tady, když tak mohli taky koupit červenou kytičku. A dokonce jsem teď si teďka splnil i quest se tady těma Demon Dream sídama. Vlně nevím, co to je za sídla, to se pak budu muset podívat. Ale vypadá to, že červené kytky se tady prostě nesplňou. takže se jenom, jenom žlutý. A no, možná i modrý teda. <laughs> to je z nějakého okultismu. Aha, tak to určitě potom taky se do toho pustíme, jestli se si pamatuju dobře, tak je tam na to questová linka a i na okultism. Takže do toho se bude muset ho taky pustit. No, ale červené kitky si teda asi koupíme. Meraldů teda máme taky dost, takže to asi zase takový problém. Problém taky není. Takže si tady dáme kytičky a koupíme si tady ta rozbuše. Uh, počkej, můžu to takhle nějak shift kliknout, aby se tam dali všechny jo, tak super, tady máme 4x a z toho by teda teoreticky taky měly být červený, jo barviva, super, takže tady máme 8 takže budu potřebovat teda ještě jednu říkal jsem myslím 9, jestli si pamatuju dobře takže takhle, takhle, takhle a máme teda 10 červených barviv teď už to teda chce jenom vyrobit nějakou tu vlnu jo, co dělám, a vyrobíme teda 9 kousků vlny, tak, z té vlny teda uděláme červenou vlnu, tak, super, a uh, ježiš, já jsem vyrobil všech 10, co už, co se dá dělat, tak, tohle se to si dáme do oblíbených, jestli se mi to tam dalo, proč se to do těch oblíbených nechce dávat už, tyjo, vždycky musím takhle rozkliknout, když to nebylo dřív potřeba, no, to je jedno, uh, vyrobíme si nějaký stone, nebo respektive přepečem si nějaký stone, a když nad tím přemýšlím, tak tady tu furnisku si teda vylepšíme i, i na ten gold, jestli můžem teda, já se radši podívám, než začnu něco krev. Blokov gold je tam jenom potřeba a pak na diamant je potřeba nějaký sklo a to myslím, že bych tady ještě měl mít taky. Jo, super. Takže vezmeme tady 6 diamantů, co na to budeme potřebovat. A teda pár, ringotů zlata, plus ještě ten zlatý, zlatý blok, takže toho zlata budeme potřebovat trošičku víc. Takže takhle. Tady máme teda skook time 160 na 120, takže docela pěkný upgrade, super, pak můžeme teda v diamantovou, ta má 80 cook time a teoreticky bychom mohli i tu emeraldovou e, za kamerou stejně budu muset potom zase siftit, takže za tyhle z ty materiály si všechny nafarmím zpátky, tak a z 80 teda na 40 a, a pak máme teda obsidiánovou ona na ty potřebujeme blazerody, takže to zatím nic <těk> tak super, to máme teda emeraldovou furnejsku už a co my jsme to tady potřebovali přepálit <těk> už ani nepamatuju, jo stone, takže si tady vezmeme stack cobblestone hodíme to sem a k tomu teda nějaký. Koul. Budu muset tady předělat z bloku, protože už to mám všechno jinak předělaný. Tak hodíme tam rovnou celý stack e, a to by mělo by snad během chvilky být přepálný. Když já jsem to mohl, tohle to by asi mohlo jít i přes ten fan, že jo, jasně. Takže to uděláme přes ten fan. Sice co jsme teďka spotřebovali, spotřebovali zbytečně, zbytečně koul, ale tak, ježiš, to se, co se dá dělat, sakra zapálit, co se úplně nechtěl. Vodu tady myslím žádnou nemám, takže budeme doufat, že neuhořím. Takže se nabaštím. Tak, dobrý, neuhořil jsem, tak je to dobrý. Tak počkáme teda tady na to, na. Uh, na ten stone se nám přepeče. Tak super, stone, stone z, uh, získán. Teď jsme měli mít teoreticky už všechno a ten altář, ne? Takže tady máme ta infusion altar a 8 budeme potřebovat tady tenhle ten pedestal. Tak super, zbytek si můžeme nechat a questík by měl být splněný. Yes, super. Uh, tak jsem se tak uvědomil, my asi ještě nemáme přístup k inferium essence, že jo? Uh, takže na to budeme možná muset prvně tu mob trapku získat, uh, aby nám ty Inferium Essence mohly začít padat, že jo, z mobu. No, ale ten altář si tady někde můžeme postavit. Stavit, protože ten stejně budeme potřebovat, že jo, e, tak krásně nám to tady aj ukáže kam ty pedestály všude přijdou, takže takhle do kruhu pěkně dáme pedestály a máme teda e, Máme teda přístup už, bych vykladal 7 super, no takže bych to viděl na to, že si tomu trabku asi už konečně postavíme, stejně se tomu nevyhnu na to, abych ji Na to, abych ji stavěl, takže ji postavíme asi teď v rychlosti, e, to už jsem stavěl na kameru několikrát, takže stejně většinu, většinu věcí budu dělat za kamerou, e, každopádně uděláme si to teda hned teď, aby jsme to měli už z krku. Tak postavíme si to teda třeba, třeba tímhle s tím směrem, takže já si teda zase zapnu čanky, jestli si furt pamatuju, jak se to dělá, já pamatuju, super. Uh, a uděláme si teda tady nějaký cobblestone, ze ho to budeme stavět. Já ja, jakož tady cestičky jsem všude dělal tady z těch cobblestone squares, tak v tom budu asi i pokračovat, uh, takže si tady na, na, nějaký nadělám a střed teda máme tady tyhle ty dva bloky by měly být, takže takhle uděláme cestičku a pak ještě uděláme teda samozřejmě ohraničení. Uh, musíme teda nějakých 25 bloků od se odstavět, takže to teďka uděláme a, pak budeme myslím, jak to budu dělat skrz čanky. No, takže to máme další ostrov, teda do designu postavený. Máme to teda zase přes jeden čank, mělo by to být, jo, takže tady to si zabereme. A zase samozřejmě tady ten, stel, tady ten obvod, ten už je teda mimo čank, ale to mě až tak nezajímá. No, teď tady už teda stačí vymyslet jenom, jak postavíme tu samotnou mobtrapku, že jo. Na to, aby nám to vyšlo tak nějak do čanku. nevím, jestli jeden čank to bude asi málo na to, abych tu obtrapku postavil, i když jenom o trochu teoreticky, takže to by zase takový problém být nemusel, mohl bych udělat více patrovou, akorát, že jo. Tak, takhle by byly teda ty žlápky hotové, krásně do designu naší basky, takže. <coughs> A zase nějaký knedlík v krku. A teď už nám stačí dostavit jenom ty spavnací platformy. Asi udělám teda dvě patra rovnou. A pak tady doplníme teda nějaký, nějaký, nějakou vodu a teoreticky by mu trapka měla být už funkční. No, základ jakoby konstrukce už je hotová, takže teď už to začíná vyplnit blokama, k to mám tam dole. A teoreticky by to mělo být už funkční. Pak už teda samozřejmě ještě trapdory a tu vodu doplnit a pak by to mělo být funkční. No, ale se jsem si to pod tím zapomněl osvětlit a vypadá to, že moptrapka nám vznikla už i pod tím. Takže pane takhle z dálky to vypadá ta poměrně dobře, sice je to taková bydní. Jenom, ale ono nevypadá vůbec špatně. To má nějaký baby creeper, nebo co to má být? <laughs> vypadá to tak, no každopádně my musím, můžeme varpnout nahoru, teda vršek mob trapky, tady když dáme, tak mi to potne úplně nahoru. Uh, a, můžeme pokračovat, jo, pačky. Ještě jsem si chtěl vzít další cobblestone, protože ten už mi došel. Tak, tohle se by mělo být poslední kousek stěny a teoreticky by to mělo být už celý zastavěný, takže máme takhle krásně dvoupatrovou mob trapku. Teď už nám teda stačí jenom celý dodělat ty uh, trapdory, semka dodělat vodu a teoreticky by to mělo začít pomalu, ale jistě spawnovat mob a, a začít fungovat. Takže pojďme teda domů, vyrobíme si pár. Jenom nevím, co tam s tím teda, to co máš kocáčko milém, my tam, vyskočili nějaký chyby, nevím, co tam s tím teda, to se bude mu, možná muset e, relognout, jestli to nepomůže, to se nejsem teďka jistý, ale e, nějak to bude muset vyřešit ty by potom obtrapkou, tam nejsou úplně dobrý. E, nevím, jestli máme vůbec dost dřeva na ty trapdory, já se podívám, nedá se vyrobit trapdory i z kamene náhodou třeba, <laughs> to by bylo úplně nejideálnější jako trapdor, když napíšu, kaš. není tady nějaký stonový trapdor náhodou třeba, No hele, víš, že víš, tady máme krásně stonový trap Super. Sice bychom museli vypálit nějaký stone, ale to už by byl asi byl úplně minimální problém. Přimo kabblestonový trapdoor tu není. Uh, takže si dáme vypálit nějaký stone a uděláme si stonový trapdoory, to se stejně do toho designu budou hodit víc. Tak kolik nás bylo diamantů, nic moc, ale koukal jsem se z Emeraldu by. Jo, tady měly jít taky vyrobit věci, které by teoreticky měly být i lepší jak diamantový. Já se teda radši podívám, uh, když se podíváme na, na chest plate. Jestli tady ho někde najdu, teda zrovna. Jo, tady, takže má 8. Dva. a diamantový má kolik? Ježiš, ten tady má receptu, počkej, to bude jednodušší, ještě to tady napíšu. Diamant, diamond, diamond chest plate, taky 8 2, takže je to tak víceméně na stejno, že bychom to klidně mohli asi aj nakombinovat. Každopádně chtělo by to nějaký armor už vyrobit, jestli se tam pojem vypořádávat s těma mobama dole, tak by bylo asi fajn mít nějakou obranu. Takže vyrobíme si třeba bodky a helmu z Emeraldu, bych to viděl a zbytek si vyrobíme, vyrobíme z diamantů, aspoň budeme mít tak jako barevný, barevný ten, barevný outfit. Tak super, takže to máme nějaký brnko do začátku vyrobený. Do příště epizody budu muset určitě teda siftit, protože tady už to dochází poměrně rapidně. A oni se tam obové dokonce i despawnly. Byl tam akorát nějaký Enderman, máčkám furt C, abych si to přiblížil, ale tady přiblížení není, tak nevím, co dělám furt. Tak, tady už máme vypálený ten stone, takže z toho vyrobíme ty, ty stoneové trapdory. Takže takhle. A vyrobíme si teda, já nevím, dva staky, dejme tomu. To si myslím, o, Vyrobíme si, co můžeme. Skoro 300 taky, uvidíme, jestli to bude stačit nebo ne. E, při nejhorším si jich vyrobíme prostě víc, že jo. Takže zase dáme varp vršepky tady e, a půjdeme tam teda dodělat ten. Já jsem si vzít tady nějakou vodu sebou, už no, to je jedno. Tak a půjdeme tady dodělat teda ty, ty trapdory. No, to by měly být všechny trapdory na místě, ještě nám přes tak zbyl, takže jsem se toho vyrobil mnohem víc, než co jsem potřeboval, ale tak co už. No, každopádně to bychom teda měli. Teď už nám tady stačí teda dodělat akorát ta voda, takže budu potřebovat i nějaký cedulky, protože to bohužel máme 7 bloků, 8, e, myslím teda, nebo 6 možná dokonce jenom. Takže doprostřed budu muset naházet nějaký cedulky, aby ta voda nestekla dolů. No, takže to máme nějaký cedulky a teď by to teda chtělo nějakou vodu. E, kde máme nějaký bakity? Tady máme jeden bakit, e, myslím, že bychom jich tady měli mít vodost víc někde. E, jenom nevím, jo, já mám u sebe v inventáři dokonce. Tak, e, buď to budu chodit po dvojčkách, anebo si jich vyrobím rovnou 8, takže já si asi rovnou vyrobím ještě dalších těch 5 bakitů. E, abych nemusel furt lítat. Na moc zpátky, že jo? Takže tady máme takhle 6 a ještě teda 2, to máme 8 bucketů. Tak super, takže když se je všechny naplníme, tak bychom teoreticky už tu motrapku mohli i, i zprovoznit potom, co to tam doplníme. Takže zase dáme var vršek motrapky. Tak naposledy se pustíme teda dovnitř, doufáme že naposled teda. Takže takhle a dáme tam teda tu vodu dolů. Takže tady skočíme dolů. Tak a tady teda doplníme takhle vodu. Já jsem tam nedal ty cedulky. Kurva, teď mi to spláchne, ale ono by to nemělo až tak vadit, já dole nic nemám. Uh, takže by to nemělo vůbec vadit, že mi to dole něco spláchne. Takže se tady trochu pomůžem. Tak a uděláme tady teda takhle čtyři cedulky. Ty by měly zabránit té vodě teda na to, aby nestekla dolů. Nebo proti tomu, aby nestekla dolů, teda bych to. Počkej, oni nedrží v tu už? No dobře, taky dáme teda. Uh, taky dáme teda takhle sem. Co se dá dělat? Takže tady uh, a tady. Tak, Dejme tomu, stejně na to nikdo neuvidí, takže ne, ne, mi vůbec nevadí, že, že to je takhle bokem, že tady dáme vodu, tady dáme vodu, tak to by mělo fungovat, ale ono by možná bylo lepší dát tu vodu sem, viď? ty cedulky teda. Protože takhle oni natečou sem a nebudou moc spadnout dolů. Hmm, jak to tady udělat, aby bylo dobře. Ale koukám, že můžu dát cedulku na cedulku tímhle s tím způsobem, takže to asi udělám takhle teda. Tak, poslední dva bakety a teoreticky by to mělo být všecko. Teď už stačí teda vylít zase ještě nahoru a zničit tam ty torčky a teoreticky by to mělo být. Takže půjdeme teda domů a dole to budeme muset teda ještě dodělat, aby. Jo, za prvé, aby se tam nic nespawnovalo, takže to budu rychlosti udělat, než se tam začne něco spawnovat. A hlavně, aby tam neutekly ty baby zombie a podobně, že jo. Protože teď to tady mám jeden blok takhle jenom vystrčený, tak točky tady dám zatím jen tak, jen tak na, na hrubo. Tak musíme tam dát teda nějaký, nějaký sleby dolů, aby neutekly právě ty nižší mobové. A pak to můžeme už teoreticky zprovoznit. Tady máme někde zase spawnutýho Wandering Tradera. To bude nastřešené, bez tak, co už. Tak, uh, vyrobíme si teda asi ze stonu. Uh, to, co máme tady, tak nám bohužel stačit nebude, takže se bude muset dát nějaký ještě připálit. Tak, doplníme tady teda ty sleby, tak jak jsem říkal. Takže tady, tady dáme dva, tady dáme dva. Myslím, že potom bych sem teoreticky měl být schopný skrčit, jo, dobrý. Tak, radši si zkontroluju, jestli to tady mám zabraný, protože nestojím o to, aby mi to tady hnedka kripl od, uh, jo, zabraný to tu je, takže to by mělo fakčit. Uh, takže my půjdeme teda ještě nahoru odstranit ty torčky a už by to mělo fungovat teda na, na plno potom. Takže skopnem se semka dovnitř. E, tady nahoře by se nic spawnovat ještě nemělo. Tady jsou ještě torčky, takže by se to mělo spawnovat jenom dole. Takže páně potom, co ty torčky teď odstraním, e, tak musíme rychle pryč, protože tady by se tady měly začít hnedka spawnovat mobové. Tak tohle to si radši seberu. Tak, na home. E, a teď by to teoreticky teda mělo začít už e, spawnovat ty moby trochu ve větším. Tak dojdeme si trošku uklidit a zkusíme tam mít na farmit nějaký to inferior essence. Tak vypadá to podle minimapy, že mobů už je tam naspavovaných docela dost, jenom bude chodečku teda trvat, než padnou dolů samozřejmě. Takže už je tady krásně mu může takhle zabíjet a co jsme to tam padlo. Nějaká zlata ty to tam Glowing. Za 500. 500 XP. Um, to je jako 19. Ne, to je jo, jasně, OK. Takže máme nějaký glowing. Nevím, co to znamená, jestli budeme teďka jako svítit ve tmě, že si nebudeme muset svítit. Ne, takhle, aha, že mi mobové budou svítit. Aha, dobře, Zajímavý. zajímavý. Aspoň si takhle nasplníme i, i ty questy na zabíjení mobů, tak paráda. Ale zatím to vypadá, že ta Inferium myslím, moc nepadá, teda. Takže bych se spletl. Komu trapku budeme tak či tak, takže to je jedno, ale. Co to bylo za divný zvuk? Těžko říct. Dostali jsme tady šedej, šedej ten No, šedej um, štít a zelený, zelený, zelenou helmičku, super. A, ah, už mi padlo Inferium Essence, super. Takže to budeme potřebovat teda trošku víc samozřejmě, aby jsme, aby jsme měli na ten seed. Na to je myslím potřeba, až se pojím na Inferium seed, tak na to potřebujeme osm kousků, myslím, ne? A, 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 kde máme Inferium seed? Slepej zase Tady, Inferium Seed. Jo, 8, 8 těch 8 uh, esencí, takže musíme ještě chviličku farmit. Jo, ono se nám to takhle postupně i otevírá, jo. Jasně. Máme tady zabít teda 5, 10, 50 a 100 od každého typu, že to bude. Uh, takže to je docela zajímavé. No potom, co jsme se koukli do částek, tak Inferium Essence už máme dost. Takže teoreticky, když si tady vezmeme ten Seed, co my jsme si vyrobili tady, nebo to se dělá z normálního, to se dělá z normálního, jasný. Takže vezmeme si normální Seed a uděláme si teda Inferium Seed. Super, to máme. Uh, takže já si zkusím vzít nějakou hlínu, jestli tady někde ještě mám. Mám tady, super. Uh, a zkusím, jestli na to funguje to shiftování, protože jestli jo, tak to bude, tak to bude hodně OP. Uh, máme tady někde nějakou motičku ještě vyrobenou. Někde by tady měla být ještě ta dřevina, ale je úplně od začátku, jo, tady máme. Byl Tak, takže tady uděláme takhle políčko a dáme tam teda ten inferium seed. Oh, fakt to na to funguje. Paráda. Nice, tak to se bude farmit samo. Jo, tady nám to radí dokonce, jak si založit takovou menší, jakoby, no, manuální farmu. Dalo by se říct ještě furt, takže tady to nás se dokonce i Basic Item Collector, tak ten ještě nemáme, nemáme uh, tu Ender perlu, takže to zatím nevyrobíme. Cool stuff to make. No, tady nám to akorát říká, že z toho Inferiáda vyrobíte spousta, spousta různých užitečných věcí, jako tady máme ukázaný, takže furt nejská nějaký zbraně, brnko, jabka palivo a podobně. Dobře, takže to zatím necháme být. Tady to po nás se teda, aby jsme získali uh, stack inferium essence, dobře. A pak už můžeme začít pomalu uh, dělat i, i nějaký uh, jiný essence, než jenom inferiový. Uh, tady máme teda stone, uh, nevím, co je tohle stone, water seed, fire seed, seed jasně, takže elementový seedy uh, a dirt seedy, jasně, ale pak to začne teprve být zajímavý tady, až se dostaneme trošku dál, uh, aby jsme mohli mít už tady nějaký iron, hlavně ten redstone, ten je docela otravný na farmení, uh, pak samozřejmě Diamantem podobně. Uh, takže to by bylo fajn se dostat co nejdál, takže tohle s za kamerou taky určitě farmit budu. Teď už máme dost inferium, mecence na to, abych si vyrobil další uh, další sídy. Viděl bych to tak, že si možná postavím další ostrov, uh, kde budeme právě farmit takhle uh, ty rostlinky. Protože zatím nemáme jinou dimenzi, kde bych to farmil, takže hold budeme muset tady. Uh, a zároveň možná potom bych si postavil i další ještě ostrůvek uh, a to bude takový velký skleník, kde budu uh, pak. Pistovat, nebo respektive chovat včely, že jo? protože na ty je tady taky hodně velká rozšířená linka, takže s těma by to taky chtělo začít co nejdřív. Sice s něma nemám tolik zkušeností, jak myslím, Cycle Agriculture ani zdaleka, ale myslím si, že to je taky docela cool mod, jenom je docela otravný na začátek, ale potom, když už ty včelky začnou generovat materiály, tak, tak je to taky hodně užitečný mod. Dobrý, tohle se bylo všechno pro tohle video a moc doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak nejen zapomeňte hodit like, pokud ne, dislike a pokud se nenoví, tak like, dislike, a se nenový, tak nezapomeňte like, tak odběr, zapnout si notifikace, ať vám se žádný upload. A se bavíme o notifikacích, eh, tak se můžete připojit na můj komunitní Discord, na který odkaz najdete v popisku videa, eh, kde budete dostávat trochu spolehlivější notifikace, protože přeci jen YouTube jsem tam vynechá eh, a to není úplně cool. A stejně jako na začátku videa bych chtěl ještě jednou obrovským moc poděkovat sponzorům kanálu eh, a kdyby to byl někdo nový, komu by se můj content na natolik, že by mě finančně podpořit, tak může skočit pod video, kde na tlačítko připojit se a jako bonus eh, získá, že moje videa uvidí dřív než všichni ostatní. Tak jo, to bylo všechno. Já jsem Mektro a doufám, že se v videa. Čau, čau.